můj typický den je, že ráno otevřu slepice, kachny, po případě jim hodím něco k jídlu. Jde o to, jestli je léto nebo zima. A jdu do práce, pak už to zbývá na Hance. Holky. Dobré ráno. Chceš taky, Agi? No. No, když Kuba ráno udělá slepice, tak já vstávám podle Elišky, takže většinou po 6. hodině. Když ona je vzhůru, uděláme zvířata, co jde s ní udělat. Takže dáme nahoru ovce, všechny nakrmím. A vesměs jí dám snídani, jdu uspávat. Když spí, tak venčím prase. Jako furt se člověk tady jako pohybuje mezi zahradou, dítětem. A záleží, co ona dovolí. Skočíš tam a vemeš to? Asi holkám nějaký zrní teda. Ale letošní zima byla příšerná. No, to bahno bylo hrozný. To u ovcí je to po kolena prostě. A... Ale prosím tě. No jako je, já se tam bořím takhle. No tak po kotníky. Po jejich kolena. No. Po tvoje kolena není nic, ty jsou o půl metru větší než moje. Hanka, jelikož už jako v hnutí nebo v celém jako veganství byla díl než já, tak už měla nějaký sny. Já jsem zase měl sen mít statek a tak. V tu dobu ještě jako všežravec, tak jsme ty dva naše sny zkombinovali. Nechali jsme můj sen o tom mít statek a zvířata. Hanky už v tu dobu jako ucelený pohled na to pomáhat zvířatům jako konkrétně. Tak jsme to skloubili a vzniknul tenhle projekt. Třeba nejvíc mě baví, když se podestýlá zvířatům, když jim dáš čerstvou slámu, hlavně třeba kvídovi, protože to víš, jakou z toho mají radost. On se v tom začne válet, začne si v tom rejt, udělá si z toho prostě pelech. Jo, z nový podestýlky mají ty zvířata prostě nejupřímnější radost. Samozřejmě hned potom, než když jim dáš jídlo. Prostě jídlo je top. Na náš statkový Facebook nám přišla zpráva, že kluk vyhrál první cenu v tombole na mysliveckém bálu. A divil se, že to bylo živý prase, respektive poukaz na živý prase. V tu dobu sele. A to byl kvído, viď? A byl takhle malinký. Kluk ukecal otce, ať ho přiveze, měl novou služební oktávku trojkovou. Ho přivezli v papírové krabici, oktávka celá špinavá, smrdlavá. Kvído byl asi takhle velký a měl na zádech obrovský růžový číslo nastříkaný sprejem, viď, 29. Prostě jenom číslo v seznamu. Bubo! Pojďte. První zachráněný zvíře byl asi potkan, ale to rozhodně nebylo tady. To už je spoustu let. A pak psy, kočky, já jsem dělala dočasky dřív, ještě dřív, než jsme se znali s Kubou. A nějaký králíci. A vlastně, když nám došlo, že už se nám to nevejde do paneláku, tak jsme hledali objekt, který vyústil v tohleto. Většina zvířat je od malochovatelů. Bětka třeba, tadyhle ta, co je tady u mých nohou, tak tu chtěli utratit, protože je neplodná. Určitě jsem tady šťastný, jinak by se to ani nedalo dělat. Když jako občas má člověk takový jako chvíle, kdy je úplně vyčerpaný psychicky i fyzicky, ale zase jdeš spát, druhý den se probudíš a to tě dobíjí. To je...
Čauká, jo. Karliku, ahoj. Karel už je skoro slepej, tomu je 12 let. Kokiny. A nechá si vždycky všechno sežrat od slepic, to je fakt expert, jako. Kokiny, nechte mu to. My dokonce u babičky dostávali vždycky takový plátky růžového masa, který si nepamatuju, jak tomu babička říkala, a byl to hovězí jazyk. A já jsem až někdy v nějakých 16 letech už jako vegetarián viděla teprve poprvé v životě ten jazyk v celku, který mi jako celý život vlastně dávali jíst. A nikdy mi nedošlo, že to je jako jazyk. Jak ten karnismus tě prostě nenechá nad tím přemýšlet, že vlastně je normální to jíst, tak to bylo absolutně jako šílený pro mě. Tak na. To nemůžeš tak brát, nechce se mi. Děláš to pro ty zvířata, takže se ti prostě chtít musí. Není moc čas si hrát na to, jestli je člověk nemocný, nebo jsme tady dva a musíme se prostě o to postarat. My už rok rádi říkáme, že máme stop stav. Od té doby, co jsme zjistili, že je žena těhotná. A teď jako v tuhle chvíli jsme přijmuli asi dalších 10 zvířat, takže primárně velký zvířata teď nepřijímáme, no, ale když je nejhůř, co naděláš, no, když toto zvíře potřebuje, tak se začneš otáčet a vemeš ho a poskytneš mu všechno, co potřebuje. Eli, Eliku. Jsme měli normální ohniště na zahradě a když Kvído povyrost a byl mu asi rok, tak rozryl za 2 dny půlku pozemku s tím i ohniště, který prostě zmizelo v terénu. Být otcem je zatím velký hříšek, všechno je nový, všechno se učí za pochodu, plus teď tohle všechno obstarat, takže no zatím je toho člověk, je to, jako jsou to hluboký pocity, to jako, a jako jedinečný, to nepoznáš, jako nenahradíš to žádným jiným. Pipi, jdeme. Dítě na veganské stravě neumře, pokud teda veganská strava pro někoho neznamená, že by bylo na práně, ale z veganské stravy se dá samozřejmě složit strava plnohodnotná a není problém, aby na ní prospíval člověk v jakýmkoliv stádiu života. Rozhodně jako neplánujem ze začátku dítě krmit jinak než vegansky. Minimálně do té doby, než bude jako schopná svého vlastního rozhodování, uvědomělýho. Potom to bude čistě na ní, protože nikomu nemůžeš vnutit něco, co čemu by sám nevěřil. Dnešní studie už jako prokázaly, že to dítě nepotřebuje živočišné produkty. Samozřejmě ten rodič se o to musí postarat, musíš se zajímat o tu stravu, hlídat, aby to dítě mělo všechno, co potřebuje pro ten svůj vývoj. Veganka na vesnici je vlastně to samé, co vegani ve městě. Jenom je problém v tom, že si to musíme uvařit, že tady není možný, aby jsme si koupili nějaké jídlo v restauraci, nebo v restauraci se dá koupit pouze grilovaná zelenina s hranolkama. V Sámošce máš taky značně menší výběr. Teď to tady u nás otevřel Vietnamec, hele, má dokonce sojový pomazánky. Takže dobrý, no, ale jinak úplně v pohodě. Tady nás naštěstí lidi berou, možná trochu za exoty, ale v dobrým. Jestli si chceš sledovat ne přes displej, ale reálně, co se děje. Já to sleduju, dobrý. Kdyby náhodou se to blbě štíplo. Nějak mě jako rostlinná strava neomezuje v tom, že bych si připadal jako rozhodně ne víc vyčerpaný, nebo to o tom si tu stravu prostě dobře poskládat. Přece jenom ten organismus není tak zatěžovaný tou stravou. Jednodušší trávení,
Možná bych skoro řekl, že i více energie. Takže je to i o tom takovým, já nevím, jak to přesně nazvat, osobním vykoupení za těch 20 let konzumního života, který jsem žil do té doby, než jsme zřídili tenhle azyl. Ne. A tohle je dnes a denně. Teď přijde kupa a musí to opravit. Karu, hlídej dítě, ty pojď nasadit dveře. Ty lidi vyrážej sem za náma, no, takže vlastně na vesnici nic mi nechybí. Mě potřebují králíci jako vodu, potřebují králíci najíst pak ještě. Já dělám elektrikáře ve firmě výrobní, co staví stroje a zařízení. Občas nějaký výjezdy, nějaký služebky, což je trošku těžce skloubit s tím, co tady doma máme. Protože v tu chvíli, když já odjedu na služebku, tak tady Hanka zůstane sama. A o tohle všechno se postarat v jednom, to už je opravdu oříšek. Jenom než všechny nakrmíš, rozvozíš vodu, tak je toho opravdu hodně. Jako na jednoho člověka máš celý den co dělat. To se nezastavíš. Ale buf, čekaj, já ho jenom potřebuji, chce potřebuji, on je uměukanej. Viď, Mufi, no, já jsem vyrůstal na vesnici a tohle to všechno mi bylo předkládané, jakože takhle svět funguje. Takže jsem v tom byl vychovaný. Zabijačka, prostě zvířata jsou k užitku, jsou tady pro nás a hotovo. Jo, to je prostě, v tom jsme byli vychovávaní asi všichni. Protože dokud o tom nevíš, tak to prostě nevidíš, co se děje kolem. A je to i těžký pro ty lidi. Já když o tom mluvím se svýma rodičema, nebo s babičkou, nebo s dědou, tak babička moje jako nechápala, že kráva má mlíko jenom když má tele. A od malička to do nás cpou, že jo, děti v první třídě se učí, že kráva dává mlíko, prase dává slaninu, no. Prostě jakmile je zvíře chovaný jenom za účelem jako jeho využití, nebo využití jeho částí, když to řeknu takhle, tak je to prostě špatně. -5 hodin volného času. K tomu 4 hodiny spánku maximálně. Přerušovaného. Je to legrace teď. A on se to zase uklidní. Každý to zvíře je jiný. A i v rámci toho druhu je každý jiný povahově. A každý je svoje, mají svoji osobnost. A všechny ty zvířata jsou milující. Vojtěch je starý, tadyhle to je Vojtěch a ten je hrozně mazlivej. A neumím si představit, že by měl ten osud takový, jaký měl mít, no. Jako, hele, planetě se čas krátí, to už je doložený a čím dřív na to lidstvo přijde, že jako rostlinná strava je jedno z východisek, nebo jedna z částí východiska, jak to tady zachránit pro naše děti a pro další generace, tak jako já pevně věřím v to a doufám, že bude. Jo, tak to bylo dobrý. Přechod na veganství mi život změnil určitě jako, nechci říct o 180 stupňů nebo jako to, ale začneš všechno vnímat jinak. Ta po takový té první jako fázi absolutního zděšení, kdy jako se nestíháš divit, jak se jako lidstvo chováme k těm zvířatům a obecně k planetě a ta míra lhostejnosti a krutosti. Pak jako přišla taková ta vlna otupění, kdy jako se zavíráš do sebe a nechceš to vidět, protože prostě myslíš si, že buď zešílíš, nebo utečeš na jinou planetu a budeš sedět na měsíci v kráteru. Já to mám vlastně takový sobecký, já bych nemohla klidně spát, když bych věděla, co se děje a stejně se na tom podílela. Já bych chtěla, aby si přestal jíst ten celán. Ty ho sníš celý a bude ti špatně. Snažím se být šťastná, ale asi moc přemýšlím. A když člověk jako přemýšlí a ví všechno, co se děje, ví, co všechno nám hrozí, mám i strach, jaká bude budoucnost těch našich dětí.
když nebude voda, když prostě neskončí to, co se furt děje, když budeme využívat planetu takovýmhle způsobem, tak se snažím být šťastná v okamžiku. Jako v té maštali, dejme tomu, ale ty jako chytnu v tom výběhu. Kráme do maštale, ne? A pak zase pustíme. Dobře, takže sraz v pět tady. Už jedem. Tudum, tudum, tudum. Už draníme. Kuba je moje opora. Bez Kuby by to vůbec nešlo. Já si neumím představit, že bych si neměla o koho opřít. A i když kolikrát jsou tady situace, kdy to vypadá, že se o sebe opřít nemůžeme, tak vždycky to dopadne tak, že stejně se o sebe opřeme a zvládneme to. A kolikrát je to hodně náročný, ale on je takový to moje ratio v tom mým šíleným emočnu labilním. Takže vesměs je moje udržení pevný půdy pod nohama. No, za 10 let se vidíme tady takhle, jak stojíme, akorát o 10 let starší a s podstatně... Možná o 20 let starší. Tím, jaký to je. S podstatně větším počtem zvířat kolem sebe. Větším dítětem. Který bude makat chudák. To bude náročné dětství. Holky. Holky. A budeme moct ty zvířata tady zachraňovat dál, no. Nejideálnější bylo, kdyby už to za 10 let nebylo potřeba je zachraňovat. Kdyby už to bylo normální. Ale to je nesmysl trošku. To nebude. No. Ještě zvířecí holokaust je a pořád jako probíhá. Takže prostě pojďme ho zastavit a tím, že začneme u sebe, můžeme prostě tvořit lepší svět. To je asi jediné, co se k tomu dá říct.